slabky a tam nahoru... Tohle to máš. No. To je ono. No, se rozjede. Tu levou ruku na ten volán. A to tím volantem se to řídí na zemi. To je chápu. Ten volant je jako doleva, jo. Doleva, doprava, jo. Zkoušejte. Jo, tak já držím. Tady jsou otáčky, první rotor, první stupeň, to jsou teploty, druhý stupeň, to je spotřeba, ty nás zajímají. No. Výborně, zprava je volno, tak jdeme na Počkej, já se jenom podívám, jo? A to je přesně tady, jak jsou vlastně ty sklady a tak, takže to je tak, jak se startuje normálně. To je ve skutečnosti, no, to je stejný. To je docela věrně všechno, ono to umí, 200 závad, hoření motoru a požáry na chvíli. A teďka to mě jako se stalo co? S tím... Tam měl nějakou signalizaci závada na motoru. Nevím jaká, ale vím jenom jako, že byla... Že můžu jít na dráhu, nemusím čekat, jdeme až to, máme povolení. Už jsem říkal zprava, že je volno. Proč je tady ta dráha v Praze taková jakoby zlomená na konci? Jakoby, to je no, protože to oni jsou povolení procenta, kdyby to měli zavážet, třeba tam dají 50 nějakých nákladáků, jo, a stejně, takže to nevadí, že to prohlí. To je jednotky, no. Opatrně, mladej pane. To jak je to na srdce. Jakým způsobem Ještě zastav předtím radši. Udrží prostě na dráze, jako tak, aby se mi při tom startu jakoby nelítalo z jedné strany na druhou. Jemně těma nohama jenom se to řídí teď. To zastavit. Tak stojíme. Tak, výborně. No a teďka si řekneme, co... Dáme jenom malinko, asi třetinu, aby se to ustabilizovalo. Třetinu pák tam s šoutem. Tady ze zhora zmrštěnou toho tahu. To už nebrzdí nikdo, to pustíme ty brzdy. Nohy na podlahu, zmačneme tady, tomu říká se toka. Tohle. Ale já ti to nevěděl. No a už je automat, vidíš? A už to nemusí držet. Vůbec ono si to bude řídit samo. To bude řídit samo. A tou nohou právě držíme směr, jo? Bacha, jo, vidíš? A jemně, knipl na to nemá vliv, to se jemně, no. Knipl nechat rovně a takhle těma nohama se drží směr. Takhle to je přesně. Dobře, tak, už jedeme rovně. A co mi drží to, že jsem takhle rovně? Jakoby? Ivan, rotej. Jdu nahoru, jo? Jdeme nahoru. Jak je pozitiv díra. A držíme. Kolik, 10 stupňů? Až do 20, víc ne. Vlastně ten kříž to počítá dopředu, jo? Tak ten kříž držíme. A tady na té navigaci dole. Co to je za taková dole? Ty mám myšku mám 2300. Ano, a stopem 4, jo? Tak potom to zmírníme. Co to je za ty kola, jak se to hejbe? Proč to tady vypadá? No nevím, tak To vypadá jak telegraf, co to je? tam nechali nějakou závadu, kde nám nejdou ty kruže. A držíme tu odletovou, jo, doleva, točíme doleva. To je odletová, to růžový. Poslední 1000 doleva, výborně. A to takže se držím na té růžový, jo? Ano, to je odletová. Tam je dálnice na Kladno, jo? No. Dáme takhle spíku ten. To vyrovnává. A začne klapky zasouvat. A rovno a na 4000 zastavíme. A dáme flaps on, flaps up. To je 4000, jo? 4000 horizont. Dáme heading select a otočíme se doleva. Neklesáme. A rychlost mi řídí co teďka? Ten automat tahu. Ten nám drží sám rychlost. A držíme horizont. Tady máme ten. Takže teďka doleva zase doleva nebo nejdu? Půjdem, ten kříž nám dává povel, jo? On nám už nám ukazuje, aby jsme šli dolů, on je strašně jemný. Počítá to dopředu, takže my to potlačíme, teď už máme 5000 a půjdeme za ním a tím sklesáme na 4. Jo, a musím se držet zhruba toho jeho, jo? Přesně, to je zhruba absolutně přesně. A teď jdeme doleva, zatáčku nás to nutí na heading 070. To je jako sám moc rychle. No, jemný opravy, čím méně se do toho šáhá, tím to lepší letí. To za chvilinku očínete.
zasunutý platky, zasunutý podvozek, všechno máme v pořádku. 4000 držíme, tady levário, jo, takže držíme nulu v horizontu. A dopředu nám to právě počítá tenhle kříž, když bude ve prostřed, držet ho na takovým tom čtverci tam, jo, tak to máme přesně. Takže trošku blbě. Máme takhle 0, 6, 5, heading, dobrý. Výborně, potočíme doleva. A tadyhle na tom dolním displeji já jdu tady na té křivce, nebo? No, já tam dám, za sebou máme letiště, až to otočíme, tak ho uvidíme. Oni tam totiž nechali nějakou závadu. No, to není moc vidět. Vymazali nám jí technici, ale to by to ukazuje všechno. Tady je hrozně pán. Jestli tadyhle to ten odraz, ano, no, to je velký náklon, takže ho zvrátíme. A už jsme na kurzu, ono nás to vedí doprava. Tohle to bude ten náš podletový kurz teď, jo? Točíme doprava zpátky. Už doprava mám jít, jo? Doprava, víš, ten kříž nám to ukazuje. Ukazuje nám doprava a dolů. No, to jo. No, tak se uděláme si nějakou zatáčku, chce to očí, ne? A doprava je, takhle máme letiště a letíme k němu, jo? Tak my potřebujeme letět tadyhle. Dobře doprava teďka. Ano, doprava heading 065, jo. Já myslím, že jsem moc No, doprava 65. Zvyknout si na ty jemné opravy. Úhel na jenom 20 stupňů, stačí, teď máme 30, tak jenom 20, aby to opravili výborně. A tady to zastavíme. To je ono, zastavit, trojúhelníky proti sobě a teď to držíme, ten horizont. A je to, jo, takhle to teď šolicháme, jsme skoro na kurzu a máme 3500, vystoupíme na 4. Letíme přesně vlastně, mapujeme dráhu vlevo. No, jdeme podle dráhy. Jsme na 4000. Tak, teď jsem si přepnul to, že mne, ale já mám závad na těch přístrojích a mám to přeplý z té levé strany. A kurz držím dobře teda? Jenom o 5 stupňů doleva, jemňouce a výborně stačí a 4000, to je ono. Bude to dobrý, nebo si zkusíme 360? Zkusím? Musíme si zatáčku, nebo to bude dobrý? No, zkusíme si zatáčku, jo? Tak kam jdeme? Doprava nebo můžeme doprava. Kolik stupňů točíme? 20, maximálně 25. Kde vidím ty stupně, že točím? Tady nahoře. Teď je to 20, ten trojúhelník. To je americký horizont. Je to opačný než u českých a u ruských. Takže ten trojúhelník ukazuje doleva, ale zatáč se jsme, jo, tohle je nebe a tohle je zem. A to je moc už, tady to ubereme na těch výborně, jenom na těch 20 stupňů. Jo, a neklesáme a ten náklon je správný. Držíme tenhle a dojedeme, vystoupíme na ten bar. To se říká bar. A točíme do toho kurzu. No, takhle jemně, to je ono. No, ještě stoupem chvíli. Na 4000 to zastavíme. Tím se nám srovná tohle. Ono to je jako letadlo, ty změny, to všechno je cítit, jo. Neklesá. Ještě vystoupím na 4000. Bank angle. Menší náklon. Bank angle. Už máme 60 stupňů. To jo, to asi už vzadu bojou, co? No. Tak se otočíme o 360. Tu máme malou rychlost, potlačíme, nebudeme stoupat. A zase to otočíme až zpátky na ten odletový kurz. Ten je kolik teda? To stejná 075. No. To je lepší, to je ono. 65. 065. To ne. Bank angle. Velký Bank úhel. angle. To vystoupé, ale mírně musíme náklon. No, teď máme 35 stupňů náklon, stačí To jsou paneláky. Jsou paneláky? No. Co to je pod náma? A neklesáme, nám to signalizuje. To je Praha tohle? Vpravo je. No to je Praha. No nejlepší vidět v noci. Tam je Vltava, jo? Co jste říkali o tom Grániku, jak jsme neměli čas?
Teďka vůbec nevím, co dělám. Ještě doprava, točíme doprava, na tebe ten obletový kous. Jo, my máme tady do letiště a takhle se do ní musíme dostat. Tak tady sem točíme a 4000 potlačíme a budeme tady 4000 týpů. Teď už máme 4,5. Tak už jsem na kurzu, ne? Kurz je dobrý, srovná. Jsem moc. To makačka, že jo? 0,65, no, tohle 0,65. Tyjo, tak jsme nad Vltavou, to už snad bude, jo. Potřebujeme teď, aby jsme byli DMI 9-10.